Ahoj děti, podíváme se na stranu 44. Je nadepsána konstrukce pravouhlého trojuhelníku. Dívám se na žlutý rámeček, tady vidím nějaký postup. Pojďme si ten postup na video trošku přiblížit. Takže konstrukce pravouhlého trojuhelníku. Zadání. Narýsujeme pravouhlý trojuhelník ABC. Délka strany AB rovná se 4 cm, délka strany C, a rovná se 5 cm. Pravý úhel je u vrcholu A. Tak asi začneme, myslím, že náčrtkem. Nakreslíme náčrtek a vyznačíme všechny známé údaje. Tak, náčrtek je samozřejmě od ruky. Vrchol A, tady je pravý úhel, Délka strany AB 4 cm, CA 5 cm, tady ještě vyznačený ten pravý úhel. Tak, to je to, co víme. No a nyní se pustíme do konstrukce. Narýsujeme úsečku AB. Přímá čára, krajní bod úsečky A, přiložíme nulu a měříme 4 cm. Tak, a získali jsme tento bod B. No, a teď se pustíme do bodu C, než se k němu dostaneme. Co musíme udělat? V bodě A se strojíme kolmici k úsečce AB. Takže kolmici za pomocí trojuhelníku s ryskou. Rysku pěkně na úsečku AB. Styčíme kolmici. No, a tady vidím 5 cm, takže na kolmici naneseme vzdálenost 5 cm a vyznačíme bod C. Takže bodu A opět 0, 5 cm, no a nyní jsme získali bod C. Tak, no a co nám zbývá do konce? spojením bodů B a C se strojíme trojúhelník ABC. Tak, propojíme. No a krásný trojúhelník ABC. Délka strany AB rovná se 4 cm, CA 5 cm a pravý úhel u vrcholu A je na světě. Takže si to ještě jednou projdeme. Začneme náčrtkem. No a nyní jednu stranu. Začali jsme úsečkou AB. V bodě A styčíme kolmici. Naneseme druhou známou úsečku CA, no a tím propojením bodu CA, B získáme kompletní trojuhelník ABC. Nevypadá to nějak složitě, no, takže si to můžete vyzkoušet.